3, 2, 1, start. Levá 4, 50, levá 5, utáhne 4 plus 70, levá 6, do pravé 5 a 100, brzda, levá 5, do pravé 1. Do levé 2 otevírá, do pravé 2 neřeš a do levé 4, 50, pravá 3 jízdni, do levé 2 jízdni, do pravé 4 minus jízdni, do levé 5 neřeš, do pravé 6 a do levé 3 plus přes horizont jízdni, do pravé 5 přes horizont neřeš, do pravé 4 a do levé 6 přes horizont utáhne 4, do pravé 1. Levá 4, utáhne 2, neřeš, do pravé 5 přes horizont, 80, pravá 5, 40, pravá 2. Horizont a pravá 6, do levé 4 bordelík, do pravé 5, do levé 4 neřeš a 40 levá 6 přes horizont, do pravé 3 jízdy. Do levé 5 a 40 levá 2 otevírá. 50. Levá 6 přes horizont utáhne 4, 70, pravá 5 utáhne 4 plus přes horizont konec jízdní, 50, horizont zleva, do pravé 4 minus přes horizont neřeš, do levé 2 neřeš. A horizont, levá 6, 50, brzda pravá 2 neřeš. Horizont a levá 4 neřeš, do pravé 4 neřeš, 50, pravá 5 dlouhá přes horizont, 100, levá 4 plus utáhne 4, levá 4 plus utáhne 4, do pravé 5 přes horizont, 60, pravá 3 neřeš, do brzda levá 4, 50, levá 1. Do pravé 5 utáhne 4. Do levé 5. Do pravé 4 minus. Do levé 5 dlouhé. Do pravé 4 neřeš. A do levé 5. 70. Levá 6. 120. Pravá 6, do levé 6 a do pravé 4 plus, do levé 6, dlouhé, utáhne 4 a 50, levá 5, brzda pravá 4, do levé 1, do pravé 2 a levá 6, do pravé 5, 70, pravá 5 dlouhá otevírá, 100, levá 6, 200, levá 4 plus, 70, pravá 6, 120, pravá 6 přes horizont, 100, pravá 5 plus, do pravé 6, 120, horizont a pravá 5, 250, brzda levá 1, 100, pravá 6, 100, brzda pravá 1, do levý 5, do pravý 6, do levý 6, 180,
Levá 5 minus 150. Pravá 5 přes horizont. Pravá 5 přes horizont, teď 150. Levá 6 přes horizont, 180. Horizont brzda 70, pravá 2, do levé 2. Do pravé 4. 120. Pravá 6, dlouhá, utáhne 5 a brzda 60, levá 4 minus dlouhá. 70. Pravá 5, dlouhá. 150. Pravá 4 plus 150. Pravá 5 plus. Do levé 5 plus. A za ní 100. Levá 5 minus. 200. Levá 5 utáhne 4. Do pravé 2. Dlouhé neřeš. Do pravé 2 dlouhé neřeš. 120. Pravá 6, utáhne 5. 300. Bude brzda, retarder zleva. A pravá 4 plus dlouhá. 80. Cíl a levá 3 dlouhá.